hoši. První ročník. Tak to vám držím palce. Ale vy to zvládnete. Jste mladý, urostlý. No konečně tady něco bude. Nebojte, začátky jsou vždycky těžký. Jedenáctý ročník Festivalu středoevropského filmu. Třikino Filmfest. Oči střední Evropy. Od 11. do 16. listopadu v kinosálech Městské knihovny v Praze na Mariánském náměstí a v pasáži u Nováků. Vodičkova 30, Praha 1. www.3kino.cz